Zdeněk Navrátil starostou, Josef Klement místo starostou. Koalice Žďár v živém město, KDU ČSL, ANO a ODS se držela předem dohodnutého. Páteční ustavující zastupitelstvo tak nepřineslo žádné překvapení. Zástupci těchto stran usedli také v radě města. Řada nových tváří, vydýchaný vzduch a sál praskající ve švech. To byly kulisy ustavujícího zastupitelstva v pátek 7. listopadu. Koaliční partneři dodrželi sliby a 15 hlasy posadili do křesla starosty lídra hnutí Žďár živé město Zdeňka Navrátila. Místo starostou se stal Josef Klement, lídr KDU ČSL. Koalice může být spokojená a opozice může být spokojená rovněž, protože opravdu k tomu chceme přistoupit odpovědně v intencích spokojenosti občanů. Koalice přišla podle předchozího avíza pouze o hlas bývalého prvního místostarosty Jaromíra Brichty. Ten ve velmi emotivním projevu přiznal, že nese odchod velmi těžce. Nejste žádný hrdina, abych vám tady vykládal, jak prostě zatlačím slzu a jdeme dál. Nesu to těžce. V 9členné radě dále usednou Martin Mrkos a Zdeněk Kulhánek za ŽŽM, za KDU ČSL Rostislav Dvořák a Romana Bělohlávková, Ludmila Řezničková a Radek Zlesák za hnutí ANO a Radek Černý za ODS. O nejbližších krocích má rada jasno. Budeme v rámci rady pracovat na přípravě komisí, které by měly být významným poradním orgánem rady, a dále budeme pracovat na přípravě programového prohlášení rady. Zatím jsme se na to předběžně dali přibližně měsíc času. Těsně druhá ČSSD se musí vyrovnat s faktem, že se po dlouhých letech nebude podílet na vedení města a zasedne v opozici. Její lídr Vladimír Novotný několikrát vyjádřil své překvapení a zklamání z toho, že koalice nevznikla jako obvykle na půdorysu nejsilnějších stran. Budeme opozicí, která bude velmi tvrdě hlídat to, co všechna ta hnutí, která kandidovala, nakonec si žijeme Žďárem, které vyhrálo, naslibovalo našim občanům. Budeme to kontrolovat, ale tak, jak jsem řekl, nebudeme opozicí za každou cenu. V opozici skončila i TOP 09 a s ní dosavadní druhý místostarosta Žďáru Ladislav Bárta. V prvním kole schůzek to přitom byla právě TOPka, kterou vítěz voleb přizval ke koaličním vyjednáváním. Nakonec se ale nedohodli. Požádali jsme, aby nám byl nastaven model, jakým způsobem se nastavuje nové vedení řízení města. A to jsme se bohužel nedozvěděli. My jsme se dozvěděli pouze to, tady máme nějaký memorandum, které v tuto chvíli podepíšeme a vy v něm máte jedno místo v radě. Ustavující zastupitelstvo zvolilo i po 9 členech finančního a kontrolního výboru. Do čela finančního usedne bývalá starostka Dagmar Zvěřinová z ČSSD a kontrolní povede Ladislav Bárta z TOP 09.